tak jsem si všiml názvu videa, koukal jsem se na YouTube, viděl jsem, že ta hra je docela populární a i na obchod, protože to má docela dost stažení a i hodnocení dobrý, tak jsem se rozhodl, že to natočím, tak se do toho můžeme pustit. Já už jsem tak jednou natáčel, jenže jsem neměl zapnutý mikrofon, takže to nešlo, potom jsem tam trošku blbě mluvil, takže taky nešlo, no a teď jsme se k tomu doufám dostali. Takže už jsme se tady vylosovali nějaký ty paňáčci. Teď vám je nemůžu ukázat, protože nevím, jak se to dělá. No, tak jedno, my jdem hrát Cozy Road. Máme tady tu ryba, která skáče po straně, ale je to fakt unikátní ryba, protože neumí plavat ve vodě, protože když spadne do vody, tak konec hry. No tak mi jdem hrát, ježiši, dobrý. Je to pleska na tu zem. Ne, ty jak jsi přilepila na ten kamion. Free gift. Jo, máme dárek zase. Tak ten bude unikátní, protože je trojbarevný. 120, jo. Za 30 minut další dárek. Free gift in 30 minut. No. Nebude se to kontrolovat, ale jdem si vylosovat dalšího kameru. Vidíme, co to bude. Jej, ovce. Hnědá ovce. Cože? Ale teď můžeme za ní hrát. Co to je, ty vogo? Ne! Ty, tak tohle bylo... Matrix. Dobrý. Každopádně další kolo. Ty vogo. Já prostě jen tak pojedu. Prostě to tam budu takhle klikat. Já se budu snažit. Budu se snažit. Ten opět. Já tím víte. Ty jogo, to jsou řidiči. Jede rychle, jeden jde pomalu a ten třetí nejde vůbec. Ježiš, já jsem rozplatný. No, ne. Další hru. Ty vogo, a já musím fakt snažit. Když ty vlaky jezdí tak rychle, ty vole, to je jak... Jeden. Jdeme si. Ježiši, ty, mě to nejde. To je jedno. Random, můžu si vybrat. Daddy. Tohle to nemůžu. Brazil Kitchen. Brazil Kitchen. Ježiš, já půjdu za coin. Petsman. Jsme Petsman. Jo, aha, to jsou ty lodě. Ježiš, to jsou auta. Co to je, ty vole? Mimozemšťan, normálně. Pojď, jo. Dělej. Ne, ty vole. Já jsem to věděl, že do mě narazí. Majte jeden.
Dobrý. Není to dobrý. No, to je jedno. Každopádně já se s vámi no, loučím se pro tady to video s vámi a zatím.